Ahoj, vítejte u dalšího videa zaměřené na jízdu do kopce klasickou technikou. Prudké kopce už byste měli zvládat, máte na to dvě techniky, které jsme si ukázali v předchozích dvou videích a teď nás čeká to třetí na mírnější kopečky a to klasický jízda do kopce ve stopě. Je důležité se soustředit na to, abyste dělali kratší krůčky. Představte si, že jezdíte třeba na kole a do prudkého kopce si též přehodíte na přehazovačce tak, aby se vám šlapalo lehčeji a ve větší frekvenci, ve větší rychlosti. I to by potřebujeme na těch běžkách. Musíte zkrátit skluz, nepojedete tak dlouho na jedné lyži, aby se nestalo to, že se vlastně začnete zastavovat, ale krůčky děláte kratší a rychleji za sebou. To znamená, že si kratší dobu po jedné lyži kloužete. Snažte se dávat lyži co nejvíc dopředu a kopat potom naspět do míče, jako jsme si ukázali ve videích na rovince. Pomůže vám to dostat lyži co nejvíc před sebe, tím pádem ji opět správně zatížit a nebude vám to tak klouzat. Pokud se náhodou stane, že vám to do toho kopce začne smekat, většina lidí má tendenci se potom předklonit, zavře hrudník, špatně se jim dýchá, ještě jsou samozřejmě naštvaní, že jim to klouže. Taková praktická rada je se narovnat, otevřít hrudník, podívat se před sebe, srovnat si techniku, začít lyži dávat víc před sebe, soustředit se na to, zda se odrážím včas a vepředu a ono se vám to hned zlepší a půjde vám to do toho kopce líp. Každopádně přijďte se k nám a pojďte se podívat na to, jak do toho kopce jezdit co nejsnáz, aby vám to právě minimálně klouzalo. Tak jdeme na to. Pohyb začněte malými krůčky, přidržujte se holemi, aby vám lyže na začátku nepodsmekly, abyste získali rychlost. A snažte se soustředit na to, že když zapichujete hole, tak ji zapichujte vepředu před sebou a neprodlužujte ten odraz až dozadu. On by vás to nutilo dlouho po té jedné lyži. Když my tady chceme tu frekvenci, takže ty ruce klidně končí už tady u těla a nikam dál se nedostávají. Začněte tedy malými krůčky, aby jsme se rozjeli. Myslete na to pohoupnutí kolenou. A v momentě, kdy se rozjedete, tak zkuste ten skluz malinko prodloužit, tak abyste z toho vytěžili co nejvíc. Vlastně tak, abyste jeli pokud možno co nejdelší skluz, ale abyste se nedostávali do nulové rychlosti. V dnešní lekci jsme si ukázali třetí techniku jízdy do kopce a to je technika podobná jako na rovince, jenom s vyšší frekvencí a kratší délkou skluzu. Pokud by vám to ve stopě klouzalo, když budete jezdit na tratích, zkuste si ze stopy vystoupit. Většinou ve stopě je uklouzlnější sníh, tu techniku tam tím pádem musíte mít, řekněme, lepší, preciznější. Když vyjdete ze stopy ven, kde je sníh trošičku měkčí, nebo vlastně není tak hladký, neleskne se, tak se vám to snáz chytne na ten vosk nebo na ten moher a bude vám to lépe stoupat. Doufám, že se vám naše lekce líbila a budeme rádi za like, sdílení anebo komentář. Mějte se hezky. Skol.